Zdravím vás všechny u mého dalšího videa. Tentokrát je to video z... ani nevím. Prostě Ty jsi ale blbec. vám chci oznámit, že v sobotu budou tolik videí. Okay. Prostě strašně moc videí vyjde. Protože já mám čas vlastně od 8 rána až někdy do večera, do 12 večer. No Je to rebel! a to bylo takový menší info a ještě vám řeknu, že díky za vaši podporu už mám 14 odběratelů. No, pro někoho se to zdá málo, ale pro mě se to zdá absolutně parádní. No, takže já se s váma loučím a